karpatské lesy skrývají podivná tajemství. Stále slyším ten andělský hlas. No to v té milo slečnu nenecháme. Zatracená práce. Barone, vím, že je zde moje snoubenka. Vyprovoď oba pány. Legendární komedie Tajemství hradu v Karpatech. V pátek ve 20 hodin poprvé na CS Filmu. Kde jsi prosím tě vzal tu odrhovačku?